život je velký dar. Den každý vezmi vděčně, který život dal ti. Na světě nejsme věčně, život je velký dar. O přátelství a lásce sníš a možná dožiješ se zrady. Pro lék sedí za zglidem blíž, jen neutíkej z řady. Jen zbabělý si sedne do koutečka při první prohře v životě. Za životem dělá tečku a vyhořkne ve své samotě. Vždycky ještě pro co žít, i když si mnoho ztratil. Vždy se má člověk za co být, co druhým štěstí vrátí. Sokol cvičí není líný, mluví za něj jeho činy. Momentálně za něj mluvíme my dva. Marek Kočíková. A Mirek Březina. A my vás také budeme provádět dnešním odpoledne. Všechny vás zde srdečně zdravíme. Fanfárami v Nový život od Josefa Suka a básní Život je velký dar jsme zahájili naši slavnostní Sokolskou akademii ke 150. výročí založení Sokola a 140. výročí založení Sokola u nás v Uherském Hradišti. Narození jednoho významného hradištského sokola. Schválně, jestli poznáte, o koho jde, můžete se i hlásit. Volám, sluníčko, volám, aby si vyšlo k horám. Prapor náš svěsil svá mohutná křídla. A klesá níž. Víte, o koho jde? Ano, správně. Jde o bratra Vojtěcha Matulíka. Jeho velkou osobnost mnozí známe už jen z vyprávění. Vzpomínkou na něj jsou Matulíkovy pochody, které jsou pořádány každý rok, letos již po 24. A nyní dovolte, abychom přivítali naše milé hosty, kteří zavítali mezi nás. Jsou to bratr Marian Miříčka, Sokol Vídeň III, starosta T.J. a sestra Milada Miříčková. Za župu Slováckou bratr doktor Zdeněk Hlobil, místo starosta župy Slovácké. Sestra Věra Matuštíková, vzdělávatelka župy Slovácké. Sestra Vladimíra Novotná, náčelnice župy Slovácké. Bratr Miroslav Novotný, sestra Naďa Lukešová, manželé Miklendovi, z té je Sokol Veselý nad Moravou. Za župu Komenského vítáme sestru starostku doktorku Olgu Charvátovou, vzdělavatele župy Komenského bratra Jiřího Buršíka. Dále vítáme ze Sokola Uherský Brod sestru Zdeňku Koktovou, ze Sokola Bánov, sestru Karin Švehlíkovou, starostku. Z té je Sokol Lipov, bratra Františka Pokorníka, náčelníka župy Slovácké. Za té je Sokol Bzenec, bratra Břetislava Kumpána a sestru Věru Kumpánovou. A z české obce Sokolské vítáme bratra doktora Jana Mandáta, jednatele ČOS.